Dámy a pánové, Tereza Tvarušková. Takže já půjdu takhle hezky za vás. Tak. Krásný dobrý večer. Já vás vítám na besedě s Jardou Duškem a Zdeňkem Haníkem na Slovíčko. Téma je dáno, nicméně my nevíme samozřejmě, kde se ten večer bude ubírat, takže berte to jenom jako inspiraci pro začátek. To téma je vášeň, nahé ego a... Vášeň, nahé ego a... Obnažený... Něco se sportem tam bylo. Obnažený sport. A láska nejen sportovní? Pomůžete mi, co tam bylo napsáno? Pohyb. Pohyb, ano, pohyb, ježišmarja, celý víkend jsme se tomu věnovali, měl jsem tady kongres inteligentního pohybu a teď na to zapomenu. Takže jaké je to téma? Takže ještě jednou, vášeň, nahé ego a pohyb nejen sportovní. Ještě než pozveme na pódium tady oba dva pány, tak vidíte 12 nádherných žen, což se docela hodí, protože oba dva muži jsou velcí ctitelé ženské krásy. A já bych poprosila Mišu Plecháčkovou, aby vysvětlila, proč tady sedíte a proč máte bubny. Dobrý večer. Těchto 12 krásných žen je ženská zvukovací skupina Luna. Moment, co se děje? Se zvukem. Tak, tak, tak. Už. Tak ještě jedno. Těchto 12 krásných žen, to je ženská zvukovací skupina Luna. Jsme ženy, které se potkávají pravidelně, aby společně sdíleli vášeň k rytmu a ke společnému bubnování. Prožíváme různá setkání různého druhu, ale hlavním naším tématem je bubnování a to vám dnes večer předáme. V souvislosti s naším bubnováním souvisí i kalendář, který se v pátek narodil, zrodil. A vlastně tvůrkyní tohoto kalendáře je Luna Čarem, které tímto předám slovo, aby vám k němu řekla víc. A vlastně součástí úvodu dnešního večera je i křest tohoto kalendáře. A muži nám určitě rádi pomůžou s tím. Ano, pokřtíme to, protože je to bubnovací skupina Luna. Luna, ano, Luna. Tak. No, teď jsem v prekérní situaci, protože jediné, co jsem měla za úkol říct, bylo, že jsme ženská bubnovací skupina Luna. A to už zaznělo. To nevadí. Ať si to každý zapamatuje. Takže... Jaká je to bubnovací ženská skupina? Luna! Luna! Nám mužům se líbí Luna. No a ono to právě s tím vším souvisí. Ona, ta Luna je kulatá, že se takže vlastně s tím ženským Lunem to má jako hodně společného, ale to asi třeba bude mluvit o tom Jarda, že? Ale... Když je ten ctitel té ženské krásy, tak... No, já jsem vám chtěla říct, my jsme tady asi před měsícem byl festival Inspirace, a nám jako ženské bubnovací skupině se tohle stalo letos. Tohle kouzlo nás potkalo, my jsme tak jednou bubnovali a já se na ty holky dívám a říkám, tyjo, ty jsou tak krásné, to je úplně škoda, že to nevidí žádný chlap. A říkám, co bychom udělali? A říkám, co kdybychom nafotili kalendář? A já mám doma foťák a tak to nějak nafotíme, co? No a fakt se to stalo. Opravdu jsme se vždycky po bubnování v 8-9 večer pozhasírali světla. To byly fotky. To byly fotky. Postupně ta myšlenka byla původně taková, jakože jako tak nějak mašlička nebo tak. Pak se to dostalo do té roviny, že teda v šátku, žena obnažená a ve finále je z toho nádherný kalendář. A já jsem chtěla k tomu napsat nějaký článek do nějakého časopisu, že jako jo, že jsme udělali nádherný kalendář. No ale z toho vznikl příběh 12 tváří Luny. A najednou je z toho poselství pro všechny ženy. Je z toho poselství, že každá žena má v sobě hravost, má v sobě lásku, má v sobě tajemství, má v sobě zvědavost. A je to nádherný příběh, který je na závěrečné straně, nebo závěrečných stranách toho kalendáře,
A myslím si, že kdyby každá žena, že nemusí mít ten kalendář doma, ale měla by si přečíst ten článek, protože to jsou ženy. To jsou ženy, ženy pro muže. A já jsem velice potěšená, že muži jsou tady také pro ženy. Takže vám... také nafotíme kalendář. No. Takže my bychom vám asi nejdříve zahráli a pak bychom rádi tady společně s pány ten kalendář pokřtili. Děkuji. Thank you.
inteligentního pohybu na pódium, prosím. Tak děvčata. Já myslím, že... Děvčata, pojďte na to. Troufneme si sem. Zdeňku. Pojď, to jsou ženy skupina Luna, které neuvěřitelným způsobem jsou schopny rozeznít své blány. Takže... pojďme. Poprosím... Takže to je on. To je on. To je on. To je on. To je on i to je on. To je naše dítě a to je náš velký učitel. Vůbec to nebylo jednoduché. Vůbec se nechtěli svlíkat, ani trošku. Ale svlékli se. My jsme chtěli pokřtít, protože jsme ženy a jako fakt už to víme, že jsme ženy a líbí se nám to. Tak jsme ho chtěli pokřtít menstruační krví, ale sakra zrovna žádná z nás prostě ne. I my se Zdeňkem jsme nabízeli sperma, ale také to nebylo úplně přijato. Řekli, že kvetoucí čaj by mohl jako... být náhoda. Přijatelný tak nějak. Pro tento večer výročí narození Karla Hynka Máchy, předvečer sametového listopadu, tedy dovolte, abychom kvetoucím čajem tento krásný kvetoucí kalendář 12 tváří Luny mohli pokřtít a také tedy ho uvést ve vaši pozornost. A je možno ho tady získat? Ano, je možno ho tady získat. Máme 40 kousků na zkoušku. Je to vlastně tam vepředu ve foaje. Na zkoušku znamená, že člověk si to jako pověsí domů a bude zjistit. Jako, ale když se mu to nebude, ne, samozřejmě, máme tady 40 kalendářů, jsme z toho takové ještě rozechvěle, protože prostě je to první naše dílo. Je to, a my nevěříme, že jsme tady, ono to začalo v březnu a je listopad a my stojíme na pódiu s Jardou Duškem. Dámy a pánové, jestli tohle to je začátek, tak jsme zvědaví na kalendář pro příští rok. Už teď si zvolte předplatné, bude to tak vzácné jako kalendář Pirelli, ano, takový ten kalendář, který dostávají pouze ti vybraní a ani není možné si ho koupit. Možná i k tomu tady dospěje tato skupina. Vy ještě dneska teda můžete si ho koupit. Ano, můžete na zkoušku si ho koupit, pak můžete vrátit kalendář a nedostanete už ty peníze. No, já jsem vlastně zapomněla říct ještě jednu důležitou věc, ten kalendář je totiž nadčasový. Vy ho můžete použít 2015, 2016, 2017 a pak třeba ho můžete vrátit. Jako, protože, a to si uvědomme, v každém roce se opakují ty samé měsíce. Kalendář, který se neomrzí. A v digitální podobě je vytvořen tak, že v každém dalším roce můžete ženy o trochu více svléknout. Asi i ty dny se opakujou pořád stejné. I ty dny. Nejenom ty měsíce. Například dnes je neděle a to je den, který jsme už mnohokrát zažili. Já pořád tak nějak doufám, že protože ten křest toho kalendáře je taková technická záležitost, že vy muži se toho fakt jako ujmete asi sami. Aha, no tak, ano, prosím, my se toho sami ujmeme, podrž to, ty mi dej tohle, podrž mikrofon. Držím. A teď, ale jo, tak jako já myslím, skropíme, ne? Můžete, jak chcete. Takové, to je vždy, takové vlažné. Děvčata volají pořádně na vlhčetě. Puštíš. A vždycky tak krát na mě. Jestli mi budeme mít dost toho čaje. Kdo se ozve teď? Něha. Březen něha. Duben. Láska. Květen. Tvořivost. Červen. Radost. Červenec. Tajemství. Srpen hojnost.
září elegance. Žije? Zvědavost? Listopad? Okouzlení. A prosinec jako poslední měsíc v roce? Mateřství. A znovu, jak říkáme, leden. Tady jsou příběhy, takže je to krásně, řádně pokřtěný, očajovaný kalendář. My gratulujeme děvčatům tak krásnému dílu. A těšíme se na to, že po letošní zkoušce budou příští rok už opravdu ověřené kusy.